jakmile tam bude ten tuchlovice, poznáte motá. Jasně. Tak, Houslisko, co jste za muzika? Dobrý den. Dobrý den, my jsme čtyři lístek. Čtyři lístek, to znamená jeden? Ano. Dva? Až po basu. Až po basu? Ano. A to je odkud kapela? Nového Strašecí. A jen tam to kapela? Ne? Muzika, pardon. A jen to je co? To je Dobrý. Jsou Pražáci. Ano. A jen to jsou? Z Mělníka. Takže Mělník, Mělnický Vrkoč. Je Vrkoč. Kolik je vás muzikantů? Sedm. A jak dlouho hrajete? Kolik roku hrajete v takovém složení? V tomhle složení asi tak. Nevím. 10 let, no, tak založení byli jste před 10 rokama, nebo? Ne, to už máte. V 49. roce. A kdo je tady z toho ročníku 1949? A já jsem z roku 43 rozený a v Souboru jsem od roku 54. Tak to je krásné, tak vy jste nejstarší? Nejstarší historický člen jsem. A jestli vás vážiju, no. Muzice? Jo? No, opravdu. A poprvně jsem vystupoval, to bylo v roce asi 55, měli jsme do Maďarska, to byla takzvaná Konrádova ulice, takže jsme nejeli. A pak jsme byli s prezidentem Novotným, tam byl tenkrát Vroln, byli tam ze Slovenska, tam byla Čárnica, tam byla a byl tam dobrý soubor, byl tam Budějovický Úsvit, tam byl. A řada souborů. A uváděla to Štěpánka Hanicová. A byli tam tři prezidenti tenkrát, si pamatuju. A mě bylo tenkrát asi 14 roků a koukal jsem víc po holkách, než po kultuře. Takže to byl zážitek teda, troch prezidentů vidět. A Vroln byl taky pár roků, tenkrát tam byl Luboš Holej. Jo, byly tam všechny tyhle ty slavné ještě osobnosti. Tenkrát myslím, že to ještě Nečesánek, nebo někdo tohle se těch lidí tenkrát. A bylo to dobrý, bylo to nějak pěkný. To bylo v Karmrakštatu, dneska se to jmenuje Chemnitz, myslím. Chemnitz, no. Jsem jmenovaný na Chemnitz. Takže nech vám to mělní šáci vyjde tady, ale vám to vyjde, vy jste šikovní. Pak mě zahrajete nějakou horňácku. Trufnete si zahrát horňácku? Jo? Tak já potom za vama jdu ze Slivovicu, na to, abyste jim to zahráli. Děkuju. A budete na YouTube dneska ještě? Aha. Když to stihnu.